Máme tady další den čundru, já vás vítám u prvního videa, co se týče čundru. Já jsem natáčel i včera, i cestu, bohužel mi vypekla karta v GoPro, takže vám vřele doporučuji, nekupujte si Kingston karty. Už je to podruhé, co se mi tohleto stalo. Teďka vyrážíme na štolu svatého Josefa a potom vyrážíme na přehradu Slapy. Dneska dopoledne jsme byli na motorovém člunu, já vám tady teďka hodím nějaký záběry. No a večer si jedeme pro novou kartu, respektive já si jedu pro novou kartu do GoPro s tátou a už vám budu normálně potom pokračovat natáčení na GoPro i na helmě a tak, ale dneska dopoledne mi právě na motorovém člunu odešla karta v GoPro, já jsem neměl záběr ani skopírovaný, takže se musíte spokojit se záběrama z foťáku, já jsem, jakmile se dostalo, tak jsem radši natočil nějaký záběr na foťák pro jistotu, takže nějaký záběry mám, tak pojďme na druhý den na čundu. No tak větší smůlu už asi mít nejde. Bohužel mi mikrofon nenahrával zvuk ještě ke všemu. Vypekla mě karta v GoPro, takže když jsme jeli na štolu Josef, to bylo bez zvuku. Každopádně jsme tam přijeli, zjistili jsme, že to je zavřený, takže to naštěstí nebylo nic důležitýho. No a na další zastávce, což je Smetanova vyhlídka, která je uzavřená, normálně se tam nedostanete, aniž byste vlezli na cizí pozemek, takže prostě to neoblstíte. Pokud nejste já. Každopádně tam už mi mikrofon fungoval, bohužel mi nefungoval pouze na té Josefovo štole, která byla uzavřena. Čau lidi, tak máme za sebou asi čtvrtou změnu programu. Takže teďko jdeme číhnout na Smetanovu vyhlídku, jak to tam vypadá, kam se vůbec dostaneme, jestli se nám podaří udělat nějakou fotku, jestli tam vůbec se dá přijít jako nad vodu. No tak snad nám vyjde aspoň něco, no, protože volali jsme různý štoly na zlato, co jsou tady v okolí. Nikdo nemá otevřeno, několik zámků, aby jsme si našli náhradní program, taky nemají prohlídky, takže nakonec nám zbyla příroda, ta je bez omezení, takže v nádherném počasí, teda na procházky to moc není, je to spíš na motorku, vyrážíme číhnout, jak to tam vypadá. Tak zatím. Tak lidi, ze Smetanovy vyhlídky se stal soukromý pozemek, takže já se pokouším to tady obejít nějakou vedlejší cestou. Jako jestli nám nevyjde ani tohle, tak už nám dneska nevyjde snad vůbec nic. Takže já se modlím, aby se tady tudy dalo. Tak lidi, jsme ve Zbraslavi a vyzvednul jsem si momentálně kartu Alza Boxu do GoPro, bohužel Kingstonka odešla, vůbec si to ani nenačítá počítač, zkoušel jsem androidový telefon, GoPro, čtečku v počítači, v adaptéru, jako v adaptéru do čtečky v počítači, do čtečky karet do USBčka, prostě nic nefunguje, takže ta karta to asi bohužel odnesla, takže žádný záběry mít nebudete z GoPro z dnešního dne, tak jedeme domů.
dneska jsme tady ještě chvilku hráli karty. Každopádně opak jsem si klobásu, navečeřil jsem se, no a tím to končí dnešní den. Dopoledne jsme byli na člunu, poledne jsme jezdili vodníku nikam. Jeli jsme ještě do té štoly, která byla zavřená. Obvolili jsme různý zámky, které byly taky zavřený. Pak jsme jeli nějakou vyhlídku u Slapské přehrady. Potom jsme jeli na Zmrzlinu a na Slapskou přehradu. Odtamtud jsme jeli do Zbraslavy pro kartu do GoPro. No a zítřejší plán vám řeknu zítra ráno. Takže zatím čau.